a tak ostrý ligový debut v bráně Sigmy prožije Jan Koutný. Tvořil šance, střílel, dával góly. Riskantnější liberecká rozehrávka, přichází chyba a tak tady může být šance Šípa, který centruje. Liberečtí by teď rádi statistiku změnili a udělají to. Všechno nasvědčuje tomu, že ano. První hlavička prodloužená, Liberec se dostane do zakončení Sotočky, ještě jedna. Dva vyhrané souboje, Tupta proto mohl. Tupta se nabídl. Gali centruje na zadní tyč a Jan podává první gol zápasu. Také dobrý, Gali dostal prostor na to, aby si ještě vyměnil balón, aby si vylepšil pozici, pak z první centroval a... Hlavatý přesně věděl, kde má Tuptu. Ten mu vrátil a tohle je nádherná přihrávka Hlavatého na Galiho. Gali 2-0 pro Liberec. Ale pozor, praporek je nahoře, tenhle gol v tuhle chvíli neplatí. Vyšinský teď v akrobatické pozici. Tady byl na zemi Pokorný. Pak se míč vracel do ohně, kde byl Kliment. Zarvanová penalta je uklizena nechytatelně. Sigma vyrovnává na 1-1. Pačkovský sice vystihl směr, ale Zorvan to trefil dostatečně k tyči s dobrou razancí. Penaltu byly oba dva, tedy jak Kliment, tak nakonec exekutor Zorvan. Tohle je dobrá přihrávka. Brajte s další nabídkou a najednou to mohlo být všechno opačně. Plechatý jeho přihrávka, kterou trefil jenom Frýdka, ještě Hlavatý, jeho centr. Tomu se centr úplně nepomedl, i tak je z toho šance. Plechatý trefil tyč. Pak si Lenič nechal skočit a zkusí prokličkovat do pokutového území. V pravý moment a Fiala předvedl velmi dobrou individuální akci, navedl si to na pravačku, Pačkovský se vytáhl.